To je úplně jedno, že do toho koupejš, vole. Ona mě vole, pičo. Tady vždycky spadne, když mi to narovnáme to další půl hodiny, vole, pánové. Tak jdeme, vole, ne? Jdem to spadne tak. Kdo to byl? Já. Sam zamizení, vole. A já, jak já nejdu. Co? Mazej, vole. Ty tam nastříkej. Ty drž hubu a mazej. To nebo jako nebylo na tebe. Tak to zahoď. Ty říkám, že brát vole. Tak co? O vole, ty padá, vole. Budíky. To na to odporně jako ty, vole. Vypadá to hnusně. Mobil zahodím, vole. Zahoď. Máš to tady návíc. Prostě, vole, pro pošuky tohle, vole. A jdem do trička zadek. Do trička, no. Na koníčka, vole, že si jdete zahrát. No, jdem. Jdem, no. Tak počkej, tak jen takhle. Počkám na něj, vole. Tak my chcete ale rovnou nalévat. No. Když máme, asi jak máme nalévat, vole. Tak jdem? Tak jdem, vole. Jdem? No jdem. A jemu to tam cákne, jo? Ne, to je zavřený, vole. A kvůli to než počkej, ne? Budu tam mít pokraciál, Jsem viděl savička. Máte prdel. A já nebudu takhle. Tak jdem, děcka. Jestli to tady rozhodíte, čuráci, vole. To jo, no. No tak to ne, no. Neboj. Tak se nechceš se rozhodit, ale jsme věděli. Dělej. No zase to Bčko tvoje, ne? Nebo se rozhodí. No to ne. Je to chcíplý. Jo? To chcípnu. Cože? Jo, to se nebojte. Jo, prej jo. To se nemáte. 3, 2, 1, teď. Kde byla? Voda. Tak se trefala, buzíku. Dokonce trefil úplně. Je to tam? No, hodně. Tobě to teče jak svině. Kde? No, je prostřed. Čím mi to hodil do prostřed, vole? Kurva. Čuráku, jak se nám si trefej, vole. Ty vole, to je snad můj problém. Močino, tvůj, vole, to je hlavně tvůj problém, kamaráde, vole. Jo, vole. Určitě. Tak si to asi nastaví, ten křič je úplně křivo, to nevidíš, vole. Pičo je křivo, vole. Jsi křivej, vole. To nacvedni, nechceme vody, vole. Pojď vole, pak tam na No. A ty jsou se byli, už to vytáhni, že jo? Já to tam držíš. Čo, proč to teče? Dej, Mončo. Jak nejsou mokrý hadí. No teď budou, už to budu dělat. Počkej, vole. Tak to nevím. Tak to ne, kámo, to ne, to nejde. Já nevím, jak to přišlo. Oddělej to tam, vole. Tam ať to stačí do hlavy. Tak dělej. Tak to tam odšlagu, ne? A tak kurva, proč? Právě budu mokrý. Jak? Jako prostě zecu, ne? Mokrý, já se nedá nic dělat. Dost nalele, super. A oni mi dali ještě mašinu do vody toho, vole. Nemůže dejchat, vole. Kurva, jaký to teče všude, vole. No šít, ty vole. No to už máte běžet druhý pokus, vole. Běžíme, vole. Jo, když jsi s námi neběžel, kde jdete. Hele, čuráci, já tady dělám práci za 3, vole. No ten debil. No jo, vole. Teď je to rok nový, vole. Možná 2 stoly, ty vole. Na to ser, koupej novej, vole. Bacha, padá ta svině. Hej, ne, já potřebuji fakt nějaký mazivo. Není, že? Indulo na to. Ne, já jdu na Proslivovici, vole. Ne, tak to já jdu taky, hofu. Ne, ale nepotřebuji klíče, čuráci. Ty jsi zmrt. Tak to si říkáš tím, vole. Ne, on je sobec, vole. Když on ne, tak mi taky ne. Jo, tak dělej. Když on nemůže, vole. Kurva, ty vysoký furt Čurák. neříkej, že ty ne, vole. No to jsou pitnej režim, vole. Super, pánové. Tak co, už to nastartuješ? Počkej, tak můžu, nech, ale to teďka na tu hadici, ať to vede do piči. Širiko, si hadici. A tak to ne. To mi tady zase překáží. Tady nám to vlastně bude překážet. Tak to zapojím tam k Mongímu. Tam to všechno rozází. To na YouTube dávat nebudu. A nebo budu si každý. To je v piči, tam vymetu okna, dáme, vole.
No to ser, ty jsi radši sral, vole. To nejsou to, jo? Se na něj podívej, vole, když on sere všude, vole. Už to vyhodí hadice žlutý, vole. Na to mrdám, to prostě je tady jen tak na vočko, vole. Tak jdem, vole. Počkáme už na něj, vole. Počkáme už na to, Co by možná z nich, vole. Udákým nám, vole. Na tohle mrdám. Běhnu tohle takhle, odpaknu, takhle. No. To je super. Tak vole, to je... Tak to nevyzkoušeli teďka všichni, vole, jo? Za jak dlouho bude mít voda, vole, a ty... Já tady mám malé propriety. Nebudeš běhat. Budu běhat. To jako si to vole celý roztáhnu. A kam bych to asi tahal, vole? Přes střechu, ne? Takže jako ty to tady pohodíš, teluješ a tak jako to budeš dělat s ním. No tak asi si to rozpojím a zapojím, že jo? No však to chci vědět. Musíš říct, mám, už to vypni a dej nový video.